Do přírody s fotoaparátem chodím víceméně asi 50 let. Láska k přírodě je pravděpodobně po mých předcích. Tak chodím do přírody s fotoaparátem, s teleobjektivem nebo s makroobjektivem a snažím se fotografovat věci, které se stávají velice málo nebo velice zřídka. Za tu dobu působení v přírodě s fotoaparátem jsem získal spoustu ocenění, nejvíce si cením prvního a druhého místa ve fotosoutěží o zlaté vyvelena Slávy Štochla. Mám fotografie v 8 publikacích. Moje fotografie jsou k vidění v časopisech Myslivost, Naše příroda, pochopitelně Myslivecké kalendáře. Snem každého fotografa je vyfotografovat jednak něco, co ještě vyfotografováno nebylo, i když to je velice těžká věc, protože fotografií v současné době je strašná spousta. Nicméně vždycky, když jdu do přírody, tak mám vysněnou nějakou fotografii, kterou bych rád ještě vyfotil. Je to fotografie, říká se, životní. Snažím se vždycky tu fotografii udělat tak, aby se líbila nejenom mně, ale aby se líbila i ostatním. Ty emoce tam určitě jsou, vždycky nějak jinak, ale aspoň trošku, kdyby ten divák ty emoce prožil, tak je to potom správná fotka.